Proč? A tak dlho jsem to nehrál. No, ale tak ježišmarja. Je to FPS. Albertito. Albertito, no. Tito randomáci. Ale tak já mám helmu u pasu, že by jsem si dal na hlavu, když jdu se střílet s lidma, vole. To ne. Hlavně, že mám lyžařskou kuklu. Ježiš, docela mě dostává, jak tam přidávají ty bundly s skinama, jakože Messi a hey, to je v PUBG. Neymar. Jež to isté, ty to isté, dole kokoti. Ty vole. Okay. No, nevím, čo to jakože za srandu. Messi je taková držka, ty vole, že bych se ještě chtěl hrát, teda jako, to nevím, ne. Chci být nějak zlej, ne. Nevím, proč spou fotbalisty do toho. Nevím, češ. Jakoby neměli vlastní hru. Simulovat tu nejde. Ale jde, ale jde. Simuluješ. Enemy soldier incoming. Holy shit! Já. No musím to stíšiť, lebo aj počúvam to pod zase. No ako to taký... Ja to mám v pohode, len potom keď to ono, keď niekoho zabíš, alebo tak aj tak. Ja som si to vyrstul, no. To je hlasné, strašne. Ale že by boli hlasné zvuky krokov, to ne. No to ne, ale teraz třeba je to s tím uvidíme. A jinak ty jsou úplně to je tam to většina. No. Efekt toho netestoval, prostě došel na to, že zo zadu nepočuť nič. Aha. Tam to je zároveň. Vážně, že zo zadu nič nepočuješ. Ne, ne. To by se doprava. Doprava? No lebo tým tak stál pri mori, ale je otočený čo mi mori tak húčalo jak PUBG napríklad. A otočil sa hrbtom a veľmi ticho. To sa je to dojebané. OK, no. Dva tam nevoletím ani hod. Na tých kruhových? Na kruhových aj. Musím dát parák, snad nikdo nerozstřílí už ve vzduchu, je to původní podle. Jdeme sem? Počkej, však tuto na ten oný, na ten kontrakt. Já i tak doznačoval tady tu pičovinu. Ten Albertito! Jaj, mě nabejtil kokotko jebnutý. No, asi se nejde nikdo. Tam se dáme v pohodě. Jaha, však tu nič není do piči. Já spadnu k tomu jednomu kontejneru, aspoň jestli mě teda někdo nerozstřílí. What? Tu se nedají ani dvere otvorit, waiting for public event, what? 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 The fuck? Public event. Odtýkám pištol, kterou jsem přistál, kurva. Kurva, mně se někdo spadl. Ja piče! Beží ti tam další. To jsou zmrdi. Počkej, kde je? Teraz tam dobehol týpek ďalší, ale tak ja mám len kloka. Ja som taký tomu, teda naši si měl aký. Ale bez tak no. Jsem mrtev. Jsem mrkev. Ne, počkej, okay, poď. Ešte je tu jeden, kde má byť ven. Your gun is too good, stop. My teammate is right here with you right now, guys. On dva? No a tieto safe je do piči, kurva. Mne došli kam. Ty
Tie sejfy treba otvárať, z nich vypadnú peniaze, a keď odebeš 3. Au. Keď odebeš 3, tak to máš ono. Budeš odmenu. Jak si ich otvoril? Prídeš tomu AF-ko. Ale len tie označené, čiže ešte tieto dva. Počkaj, motivo už vieme kúpiť. Ale... Ja, nemusíte, nemusíte. Ja som v Gulagu. Ja je vlastne, hej, tak. Ty myslíš, že vyhrá? Ja pierdele. Tak asi nevyhrajú. Ale, tak som to projel. Tak musím ho oživiť. Alberti, to je kde ty kokot? Aha, už prišiel. Alberti to je... Overvalo to len 20 minút. Contact complete. All safes have been secured. I'll bet Čekaj, kde je tá pičovina? Good loot here. Kurva, celkom ďaleko. Bolo by to nejaké zbraň za sklopom, boha. No akože môžem ti kúpiť, keď tak snajpu. Asi nie. Však už má dosť peniaz na zganu. No 5000 treba. Na tú custom ganu. Aha, ja tak. No to nikto nebude do piči. A ono ako když si koupíš třeba, co som si kupoval tú M4, akože ne custom, ale tú jejich nejakou, před, jako preload, tak to bola dosť dobrá. To bola dosť dobrá. Jo, živíme. Už raz. Děkuji. Podám asi teda ke keksovi, protože tam už se to prolutilo. Není to ani hovno, jak tak... No právě. ...zerám. Akože keď tak vyhodil jsem tu tuto pičovinu. Jo, to se zase rád dám. A já si berem kalach. Dík. LMG marked. LMG. LMG. No to ja som gošpo. Beda. Beda. Kurva, ale penáze nie sú. Kde sú tu penáze? Tu je armor, jak to označuje? I'm a pouch marked. Tak. I take that all, Thatcher. Zlopi ordele, to je 200 metrů daleko. Vidíš to? On jde od nás, ne k nám. Okay, utekáte ďalej stále. Jako? Že vy stále utekáte ďalej do piči. No ale tuto tie budovy, pozerám, či nebudú korunky. To by som sa jinou. Kurva, no mne tá vesta aj zmizela. Tu máš vestu. A pri nej no je tak... aj oné, AR-ko dobré. Jo, dobrý mami. Chvála Bohu. Vektor, yes, let's go. Sa je zmenila grafika nejaké, to mám také všelijaké. Také všelijaké? Musím sa pozrieť do nás toho Jurevy. Dávaj. Hele, vlak. Vy. Ide vláčik, mu to sráčik. Give me money, bitch. Dávaj, neviem, kde sú. No, máš už dobré zbranie, či? Netreba ti kúpiť.
A, mám síce kalacha stále bez skoupu, ale však nevadí, nechám si toto vyskúšať. Ty ešte môžem na ňo, ne? Tento, ten je so skoupom. Ale nemusíš dať cash. Toxic. To co? To dopečo. Mám, smoke, blbosť, proximity menu. Dávaj. Albert, ty to sa zlakol. Albert. Ja mám druhú zbraň pistolku, ja som si to vlastne... Nice. Tu, no, takto som kripl. Dobrý, no, našli si... To je nejaký veľký sklad, možno to niečo bude. Gas is moving in. New safe zone located. Aj, aj. Aha. LMG mark. Easy. Nice scope? Nice scope, no. Ježiši! Je to nakupovanie. Ečkem sa nebere, no. To som zapomnel. Čakaj, ja si ešte zoberiem ten kamión a idem rýchlo kúpiť nazad ďalšiu danu. Teraz po tebe, to bolo pohodu. To bolo? On rozjebal okno. Albert Tito. Jo. Si asi ešte do piči. Oh my fucking god. Iba ona. No. Rýchlo kúpiť gun. Nemi. A kde dám? Kde? Overkill. Aha. Kde dám? Oni dali airstrike, pozerám ti. Aj ďabel! Presuje ťa? Ne, ide, ale... Už. I'm in your debt. Boli nepriateľa, nemáš ráča. Jojo. Asi tiež na nákupy chceli ísť. Ty kúpil? No, ja som si kúpil, len to som vyhodil. Počkaj, kde je to auto? Môžeme ísť naspäť. Ja to skončil za auto. Ja už som dobehol. Ale ako ja by som sa na ten vrtuľník aj nepozrel, lebo som zvyknutý z toho druhého módu, vieš, že boti idú. Ale ak začali kecať kokoti, tak to prehral. No jo, ty sa slyšel, ja by som. Jedno RPGčko a mají nás všechno, tyhle. To musí trafiť, ale... Či to je no to jo, navázace? To je jako rychlý. No, tak tady jsou i, no. Máš anti-air a pak jo... Anti-gravitačný. Co to si děláš, prdel, to jako fakt pijedeš? To je anti-gravitačný auto, ti čo si kompletu. What the fuck? Tam jsou na streche, vidíš? Ja vidím strechu akurát. Jo. Našu. To už nevieš. My som na návistu. Na ktorej streche? Ja som strechu auta videl. Počkaj tu, budú overdolo. No to sú ono. To sú henty. Jo, budú voní, no, debilové. Nemáme žiadne RPGčko teraz, čo? Mm-mm. On strieľa, či? Ne, on nás to stíli. Ja to vedel, ono zase. To tam je? Tuto vonku behá. Tak
Jo, to je ta fota. Co? Další helikoptery, jsou dvě ty helikoptery. Tady mi. Tady mi. Tripek tě. Koro je dole ten kokot. Nevím, nevím. What, za mnou? A nabíja sa mi LMG do piče. What? Purple enemy on you. Ja som zrovna nabíjan, ty kokot. Au? Čo, kde to? Jo. Toto je to, že nefungujú tie zvuky. On bol 5 metrov za mnou. Aha, je to také zaujímavé na počutie, ale nič nevidím. Smuž, zapni stream. Ježiš, to bol díko, ja sa poblel. Máš oddychovať, more. Však ja oddychujem. Albert, ty to je piči tiež. What? Odkud? Ty koko, to mne nemoh vidieť, ty vole, ako... Vidíš, ako kvôli takejto pičovej nezdochne, že nie sú tu zvuky ešte. Ja som kvôli tomu, že som nabíjal pol hodinu ten LMG, ale tak... No, je to také. Čakávam stream, odstajam sa, bye. Čau. What? Oh. Ja mu dám 3 brokovince, on je jednu a vypne ma. Take out this trash. Sme všade. Počkaj, alebo skúsme tento napravo. Viem, čo je ďalej. Aj si pri mne, už som myslel, že si niekde inde, keď si hovorí, že to všade. Tuto. Počkaj, ja to nevidím. Čo som slepý, ty? No to bolo. Ty si nado mnou, aha, to si. Okay. No a tam nikto nebude. Koko, to je Albert, to prežil tebe. Jo, jo, jo. Juhu, bez nábojov, nice. Ja, kde je ten loadout, kokot? Ešte aj tu ukazoval, ja začal. No, on ich je viac, no. Albert, to mimo, on padol asi k ním. Aj, aj. Á, ja nemám náboje. No akože tiež by som prijal nejaké do snipy. Albert, ti to už to líbilo. Asi nám neverí, že by sme ho živili. Nechápem prečo. Tak máte zatím jenom na jedno. Máme na tebe? Ja mám dosť, aha, okej, tak ty si ťa živý. Potrebujeme sa zložiť, 4 litre treba. No však, tak. Ale kde je nejaký obchod, ty vole, není, ne? Už to bolo, ale nikto asi jo. Jo, tady je tu. Tak už nevíš. A proč mi nejde hýba s mapou, kurva? Tak. Ano, tak. Ja potrebujem sniper ammo. Oha, choď, kurva. Mám 8 sniper ammo. Tady je tu na prachu. Už tam nie sú, bo však tam sa strieľali, ne? Ja mám dosť peňazí, mám taký pocit. Máš rada, ale už je dopo. Lejto do týko, what the fuck? To je nieco ako z toho... Metal Gear Solidu. To taký ďalo, to díko je posraný. No, niekoho práve resli. Na tom onom, kde ideme. Bežím. Dám len 5 nábojov, fuck me. Hej, je to zlá. To sú dve hetky aj po ňom. Level 2 som dostal. Ani som nestarol, len ju držím. Hej, hej. Gas is inbound. Marking new safe zone.
fucking enemy! Na strom. Tuto beží týpek. Enemy marked! Dopadne ti na... Ne, nebo to je Kixo, sorry. Nevidím tý hore na tej píšovině. I to bol už. Bežal po nej. Ale mám jeden náboj. Tu je kreknutý na tej streche. No, ty môžeš napísať Daniele, že zrovna žijem a nemôžem zapnúť ten stream. Napíš mne ruž ženská. Znovu krek. Dva sú tam už. I'm getting stitched up! What? What? Odkiaľ? Your squad is KIA. Ale ja som ho aj nevidel. Strchy do piče. Neviem sa to hýba, ty kokot. Na ploť, pri plote bol, aha. Ja som si ho ani nevšimol. Pekne. No to je ešte oný. To je henten, čo nás vyjebal. Vy tu vidíte dvere? Ne. Ani ja, ale nedá sa tam ísť. Teraz som ich otvoril. Teď si otevřel. Pohode, no. Ale to mají fakt rozbitý jenom když hraješ teda jakože s někým, no když jsem hrál solo, tak to bylo v pohodě úplně jako ta hra. Nevím teda jaké zvuky. Doteraz jsem to neviděl. Positive ID on the bounty targets. Eliminate them. Když zapínat svůj stream? Ríš, to stej si. Len mi to nechce. Píča lagy! Píča lagy. Vy ho počujete? Ne. Ja som ani toho, čo ma zabil, nepočul, takže. Nejaký čech, že píča lagy. Je tak, aha. To keď som mŕtvý, asi ja nepočujem. Ja to mám i vyplý, takže aby... Primary objective complete. All targets eliminated. What? Okay. Hostile UAV in the area. What the fuck? You've got gas inbound. Safe zone relocated. Čo potrebujem liter, kurva. Sýka? Á, kurva. Bože, tohle je otravný, že se dá takhle skákat jako hned za sebou. Oh shit, hned tam je další. Oh kurva, tři tě snipujou. Ne. A hned toho, čo byl bližší, toho nevidí jako koti do piči. A tri náboje, aj sa piči. Tu to niekoho resli. Najpo mi daj do piče. Pekne. To už nebolo čím strieľať. On už má zlatou gunu, ten ty... To si ďaľaš prdel, ne? Ale to máš multiplayeru, to tu máš za pol hodinu. Tam musíš dať dvoch po sebe, bez toho, že by si zdochol 10 krát. A vieš, že v multiplayeri to dáš. Za to dostaneš tú zlatou gunu? Hm? To je strašne výzve. Hej. To v tom původním si musel nazbírat úplně všechny skiny, než si to dalo na tej skin. No v tom původním to bylo lepší. Jo, já vlastně to What? Jsem, že? Ty zomrli už. No, game. Tam jsem narazil na pár lidí. Ale nebylo aj tak čím strieľať už, takže to je jedno. Mm. To je
zobereš ten loadout a nemáš náboje. No, jako to je pičovina, no. To nebývalo v tom staré. Co ta Aja? Ako si na tom, Janka? Ešte môžeme jednu. OK. Je som tu? Jop. OK, konečne. Však len jednu hru sme hrali. Je to krátko. Jak ti nejde nejle vůbec? Že vraj už lepšie. Jo? Hej, už nebolí chrbát, v podstate akorát len, že nepočuje poriadne. Na jedno ucho. What the fuck? Máš zalehlý? To já občas mám, třeba když mám rýmu, to se mi stalo, no. Párkrát. Jsem ale že jinak, že už je v poriadku v podstate. Doktor, no tak to by si s náma mohla dát overwatch, že bychom hráli v pěti. Akurát ona je. Typujem, že bude stále nákazlivá ešte aspoň zo pár dní. No to asi ono. Vytáva to či? No. Check your gear and weapons. We go soon. Go soon. Sme len traja? Sme len tri, no. Dal si trio či štyrio? Dal som kvary. Sme taký zlý dopis, čiže ani random ak sa mi nejde. Jo no. Hooah! Right in the eye! Píči. No je, mne to neukazovalo, keď som mal klípku. Padá. Enough training. Now we face the enemy for real. Tak môžeme skúsiť. Dobrem. Jo. Sú to safe. Jo. Takéto špeciálne. Koľko to? 2 in 1? Jo, no. To je. Mám dvojčata normálne. To je. Boha, tam si môžete vyká v tom lietadle. No. Strašno už tu. Advice, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Čo je už, aha, hentam. Poď, otestuj sa. Vlastne myslím, že asi ešte bude nejako. Vole, ty neony, jak sú rozbitý. Barák, kurva, ale to zmizlo zase, to nevydrží vůbec dlouho, proč? Máme někdo za první. Máme, jeden no. Dotyk, to dva týmy jdu. Já tam nedoletím ani náhodou, já budu daleko od vás, co? Tak si zober tu buginu, alebo kronám. Já nevidím buginu. No mobil ani. Enemy dropping into the AO. Primary objective to eliminate all targets. Kurva, snipe mi dá do piči. Kde je zbraň? Ja nemám zbraň nikde, what the fuck? No, som sa neviem. V celom dome žiadne zbraň. Ja som jeden k tebe dopadol, kekso. Ale strieľa po mňa.
dvoch som tuším videl ísť preč. Respektíve ešte leteli ďalej. Pri tebe bol niekto? Som pri tebe? No toho som dal. Okay. Ale teraz skúsi 70 nábojem, ale to je milý. Počkaj, do piči, zase zmizol ten oný kontrakt. To som no oni ho vzali, zabrať. Jo, oni ho vzali, what the fuck? Oni tam dopadli na nej přímo od kuráce. Oh my god, sa mi to povedlo úplne. To je buzerán. Spousta dobroků, sniper ammo. Vlastně nechám ten revolver tady, já jsem gej, to jsem věcí. Počkej, ten revolver střílí, co? On má pistolu v prvnitě. Budeme pesně někdo toho SMGčko, nebo se můžu jít? Já, na to beci, pojďme. Revolver je sice sexy, jako pepsi. A asi si vemu shotgun, nebo kdyby se našli shotgun, tak asi. Tu máš ještě náboj, jako chceš. Jo, super. No a ty věc sem dopadly tyhle dva týmy, tak kde jsou kurvu všichni? No, většina išla ďalej. A... No, mám ještě jeden, mi chýba. No. Lebo len dvoch som vidieť letieť. Takže... Moving here. Moving here. What the fuck? No money, no money. Are you guys racist? Hey, to je tu pravidelná otázka. To je jednotka, keď si rasist. Nikto není v okolí. Beru broku. Enemy UAV overhead. Assault rifle here. Nevidel som či to je assault rifle. No nie, to je dobrý. Planting Claymore. Ten, čo to je? Čo ten Scar? Scar, no Scar. Ale už mám one s red dotkom. Čo to je pod AUG? Ty koko, s red dotkom. Positive ID on multiple strongholds. Locations are marked on your attack map. Trophy system here. You got gas moving in. Money, give me money. Chudobný, sorry. Jo, ako ja nemám ani to, no. Ani pr... Vole, ty ptáci skurvený, dělají stíny, ty vole. Na to dostávám slabý. Tam hore na veži tiež bývajú veci. Bez jo, nemám už si, sorry. Píš to, máte jedné snipery. Myslím, že mám tú istú. Ale nechcem. Arma pouch marked. Trojku a vesta. Je máme. No to je kick. Prečo mám taký lover. Čiže strašne to ide pomaly, s tým kontraktom je to oveľa rýchlejšie. A ten kontrakt to čo robí? No, hen ten konkrétny na tej 3-sejky. Čiže ti rozhádza na tom pomaha. Kto rozbil okno? Ja. Som vandal. Enemy UAV do piči. Asi tu vyskočili, lebo padá vrtuľník. Aha. Takže budú niekde, neviem či vo vzduchu ešte, ale... Tu je, tu je! Tam, tam! Tu je týpek. A tam taký, no. Tam, jak som označil, jo. Ja vidím, vidím, vidím. Žalová vesta samozrejme. Skoro nemá. Ja mám laser, do piči mňa budú vidieť, fuck. No. Tam je, jo. Vole, čím žijí ten creeper za prcany? Je, ona je kreknutý. Cluster, super. Tak já jsem dead, no. Ty vnitři? Jo, jsem, ale ono mě to zabije bez tak. Ne, co z baraku nemá. No mě to zabilo právě jednou skrz okno normálně, že jsem stál už. Au, au, au. Někde vyšší dvě. Ty jde dva, možná jsem. Musí zvednout. Jeden je mínus a druhý.
god! FKM, FKM! No, to piči, no. Zvedej, zvedej! Piči, kam? Bacha, bacha, je tam. Kokot, nic, z každej strany do piči niečo tu búcha, aj keď som v budove. Ja som nejak zabudol, že sú sám, keď chcem. Kokot, jednu, oni. Uli, uli, raga! Raga, lo pigano! Klasika, bez zvonu, bez zvuku. Tak to mňa zabije, ty pek, a to sa to úplne nejde do piči. What the fuck? Tak potom nakoniec to boli dva týmy, lebo tam čo si Timothy označil v diaľke, tak to bol no. Jeden a tu boli štyria. A som myslel, že to budú nejak iná, že nevadí. Kurva. Kurva, nabijím ty debile zaprcanej. Neser se do mne. Tu máš like? Oh, nice. Já to posral. Dobre, jeden. Neviem. Ako došiel ten bíjač? Hej, ja musím vyhýbať. Otvorím dvere a zlaknem sa toho. Čo? Som otvoril dvere, som neuvedomil, že ja som to bol. Okay. Exo hunted, what? Návera. To som teda potreboval. You're losing ground. The gas is starting to split. Stay sharp down there. Je ten trezor skurvený. Kde sa tam ide? Hey, what the fuck? Your team is in the safe zone. One safe down. Two to go. Je to inak takáto snajpa, kečo? Ne, snajpu som našiel. Máš prachy na tom ju oživieť. Jaj, vlastne, hej. Tak, pravda. Takže zatiaľ sme v úvodzovkách safe, keď tam budú tri tie paličky, tak sme v piči už blízko. No, tak to funguje, okej. Okay. Ja sa obzerám už teraz. Tak akože sniper ťa... Ten obchod je asi nahoře, ty vole. Kurva. Nebo zvenku, no. Možno. Jo. Ja vám. A asi dopadni na ten safe, rovno zober tuto, čo je. Tak já jdu na ten poslední, jo? Ty jsi u toho, tak já jdu na ten. Nech to máme, raz, dva. Yes. Tam ty XP, ať mám, no. Yes. Sniper rifle here. Sniper rifle here. One safe to go. Au, piče, mě to padlo. UAV overhead. All content secure. Content complete.
pistolku a RPG. Friendly recon online. Mám strelu. No, pri mne je týpek. Oh fuck. Nado mnou. Tu je na streche jeden kokot. Vod, ti snajpnu. Tady nahoře. Kde seš? Na zemi. Pičus. Co je vodka? Ty vám nic jsem byl za stěnou? Our mortar strike is inbound. Thanks. Back in it. Co? Za mnou, jak je ten nákupný kokot. Jo. Ty mě? Do píči, tak smíně. Ty ti zmrdě, ty vole. Já jsem zmetěný, ty kokot. Píče, ovládáš ma zabil, jak jsem tak viděl. Dobrý no, jako vůbec nemířil na mě, ale zase mě to trefovalo. Vole, tady je desing. Já jsem i proto potom mě přišel. What? Spot hard out there. Return to base for debrief. Jaj, tie zvuky fakt tu chýbajú do piči. Kota, mňa dajú na dve rany do piči, ale ja celý dá som nikto neho nič. The fuck? Mám takový pocit, že tam je ten desing opravdu, že ty do něj jakoby střílíš, ukazuje ti to, že dostává damage a on ještě nedostává, on ji dostane až později, a on do tebe střílí už je ze začátku, taky dřív. A ty tu no, damage dostaneš pak na jednu. Každodenná téma na jednu prostě. No. Že ty tam do něho musíš dát 30 nábojů a oni tě do piči za zlomok sekundy vypnu. Tak to? Protože já právě, když jsem hrál solo, tak to byla pohodička, jako prostě. Se nic takovýho nedělal, no. Nesmí se, jako. To je na plakaně. Už jsi ready? Mhm. Je. Tam môžeme skeť tak hento. Čo? Deep Rock. No, čo? Big Cock? Big Cock Galactic. Tak teda Big Cock prepneme. A ešte pôjdu kouknúť, co by som si mohol dát kýlu. Začínam nejak hladným a dneska sa nejak prichutí. Jsem kvůli tý posraný stáži nežral a teď to budu dohánět všechno. Damn my neck hurts. Tak to nefunguje. O, jo. Teda deep cock. A hned se tu. Yep. Against you. Teraz musím dokončiť jen tú onou, nech mám. Pištol? Dokončiť ten onaj pištol už. Hej. Telefon. Digging's my middle name. Dobrý večer. Dobrý, vole, dobrý. Rock and rollin' stone! If you don't rock and stone, you ain't coming home! Last one to rock and stone pays for the first round! Welcome. Dobrzy. Stone! Rock and stone! Čo som si to chcel? Nie, čo som si to chcel?
Nula. Fuck me. Dáme si nějakou společnou zákazku. Možná. Čekaj, ne, dokončíme moju. The fuck? Koľko ti chýba? This is my. Čekaj, je tá posledná, čo sme včera nespravili. Ja, tam bol ten vzduch, či čo? Áno, presne tá naša obľúbená. Včera sme ju skúšali niekoľkokrát. Little man. Kocurík, čo je? No musíš ísť preč, dobre? Take that! A kto je vyberač? A bloody leprechaun? Co? Kto je vyberač misií? Ja. Len čakáme vidno, ne? No, išlo, pozrieť. Tak, sorry, som tu. Vedľa zubu. Dobrý večer. Nadar. Dobrý. A pekne, dávam. Cheers, everyone! The lowest and the one to Carl! Rock and stone to the bone! For teamwork! Yes! Kakaoko si bola správna, dobrý život. Tuto COVID má, nemusí robiť, kakaoko má. To je život. Cheers, Mike! Rock and stone! Galaxy's finest! No a mne Pimo nekoupil. Give me a rock and stone! Cheers, Lloyd! Srali sa na teba, nebajú ťa radi, že vraj. Sú svinia. Playing God all day, let's play! Asi sa to nestakuje, to však... čo? To sme len kioné, ne, ako sme čakali. Let's drop! Rock and stone, everyone! Rock and roll! Hey, to... No. Však to som si písal, či si od... No. No, ty, Daniela, či je ty odná. Ale že je vranený. Veď má covid, preboha, prečo by bola tehotná? No, asi mu odfotila dve čiarky, ne? Dve čiarky, hej. Ja viem, nie. For rock and stone! Pull yourself together! Brother! We are unbreakable! Ja, je toto auto. Okay, team, you've signed up for escort duty. Our target is an Omron Heartstone. No, nechajte patikáni na im. Nebochoď. Aha. Počkaj, teraz tu máme, ale nás tu, ja? No jo. A to si dal to, určite? Lebo však toto je nejaké čudné. Ale bol to takú dôzor. Ajba. Ale už ho doniesol, aha. What? To je len Hazard 2? Ja som si tam nešimol. Bro. Ak už bolo i tam mohli. Tak to zruším, dáme, ja budem nešiel. No ja? Ne, už to dokončíme. Ty vole. To nedokončíme v živote na tú... Sme si dali aj pivo. Rip. No. A dejte to jenom na trojku, ale... Čekaj, hej. A včera bolo na trojka, nie potom, ne? Oho, to jo. Sme to pokurili. 5 expo, jebe. No napríklad teraz som to ja pojebal, lebo som dal len confirm mission. Bez toho, aby som si zvolil obťažnosť, a bolo to príliš ľahké. A to sa neoplatí hrať, keď to je príliš ľahké. No, sa to neoplatí hrať, no sa ani na tej vysoké obtížnosti, říkám. Není rozdíl v expech a v penězích skoro. Jenom po obtížnosti. Ale ja, už som mal aj 15 000 expo, keď sme tam oné... Keď nám dopadol ešte meteorit, za to bolo oné. Ja mal aký 15 000 expo na Hazardu 2. Aha, lol, tak nie, my sme mali na 4. No, práve, ono v tom fakt ako... No, odmienovie za to není skoro žádný rozdíl. Hratelne jo. We rock! Nevidím, že tam je oxy, what the fuck?
Však možno to zmenili medzi tým. To asi random dáva. Aha, okej. Tak asi silnejšie. Okej. Dobrú chuť. Ja im žebatám, ale ďakujem. Ďakujem. Let's roll. We fight for rockin' stone forever. Ale to nevadí. Ja nie. Do školky prímačky. Nikdy nehovor, že som spravil, prosím ťa. Jak si riešil hento, čo tie rôzne tvary vkladáš do tej nádobky cez tie rôzne tvary, vieš? Som na silou natlačil, to je na... Ale toto je tvoj druhá špalka. Chce mi pamätám, to bolo dávno. On ten den chybiel, když to řešili. This time we're after an Omeran Heartstone. In order to extract it, we're sending in an autonomous drill dozer to support you. The drill dozer will automatically home in on the Heartstone, so your job will be to escort it and keep it running. Good luck, miners. Stand clear of the landing zone, team. Drill dozer coming in. Ja piče! Lol, nice. Ja som fakt. A vyhrajte s takýmto tímom. Ja som sa otočil blbie a šiel som akoby rovne a nevedel som, že som už tak blízko. Víš, tak diváci, takto sa to nerobí. To je zasekol, ne? Či? Á, ne. Ne? Už sa to otvorilo. Tak to sa to nerobí, diváci. Takhle ne, no. To bola názorná ukázka toho, jak sa to nemá. Aj my, tuto. Over here by the market point. Jo, ja nemám. No, ti ťažko nám. What? What? Čo tam ďalej? Ja ti môžem dať, ale musíš počkať. Kde je náš oný engineer? Mám čas! Engineer! Marker up! I'm a engineer. Mark! Everyone, can I get some attention? Look what I found! Bro, here! Attention! Look there! Ja, počkaj, to... Aha, tam je. Guys, are you blind? Look over here! Look over here! Look what I found! Mark! Attention! Look over here! That's one place! Deva, čo napadlo si dať kamera zrazu? Nemal pred tým. No, no. Ale on sa to hodí. Na ty wavy, tak on je vlastne ako... No však samozrejme, že hej, hej. Len som prekvapený, keď si to teraz si nemal. Mhm. No, dobre, dobra. Tak môžeme zapnúť, ideme, no. No. Ešte to je. Aha. To je. No. Aha. Daniela, si tu? Daniela nás ignoruje, nemá nás rada. No, ona vidí nás. Ale ja sa jej vieš čo aj niečo tam. Pravda. Ja sa aký nemám rád. Že vraj tu je ešte, hovorila. Jo. Tam včera měl rande s tou holkou, jak jsem si, jak si s ní píšu. Hej, zasunul si. Ne, to ne. Tak je to první rande, ty vole, hnedka ji nechci zklamat, aby to... Musí si počítat. V dnešnej době to se ještě před rande robí, ne? No, ale pravda, no. Někdo to tak má. Dávaj pikošky. Jako pikošky nic moc to, ale bylo to strašně fajn. Kurva to podjak. A zopakujem si to. A bydlí kousek ode mě, bydlí vlastně, já bydlím jako na vesnici a ona bydlí město hned vedle. Po Alabu. Paká, záda. Moli, paká, moli. Odvedla máš. Jo, jo, jo. Co tady točíš, kurvo? Toč se! Kde jsi si pakaná? Treba dať aj fotku potom nejde. Fotku? Jako jí? To asi až později trošičku.
Pozdej. Ne, ne, máš to bude takový jako jistý? Jak jistější? Já vím. Ej, rodičom to dají posílet. No to určitě ne. Kamarádi jsou možná už. Ale ubližujou ti. Au, do piče. No já jsem stalo. Počkej, on je na tý lávě, neříkej mi, že jsi to dostává damage, ty vole. Hej, hej. To tím se dává damage, to lává. Ale ona nám, ne? A jinak ještě jsme to predošli, jsme si to byla nekrašená. Já všude okolo všude. Pardon. Jo, a já zjistil jsem, jak se vrátit zpátky, aby ti to nebralo ty zvuky. Co? Na Discordu, víš, jak tam to vlastně... No, tak je... Čo? No, aha. Je odpísano, prosím tě. No, prosím tebe, je to... Já ti to asi ukážu, až budeme mít čas. A kurva, boss! Tam je ignoruje. Hledat, oni to teďka dali totiž na trošku jinačí jakoby místo a vůbec nechápu proč a proč si to automaticky jako vypli, když si to čekl, kurva. Co to piči se děje? Co jim padlo? Já letím. Au. Je to byl ten sugar? Ona sa začala no, zapadzať. No, tomu ver. Nevie, o čo prichádza, lol. Flares up! Ja musím vyskúšať asi ďalšie. Čo robíme teraz? What the fuck? Daria len death to death, ty vole. Tu potrebujeme platno. Ja upřímne dúfam, že to niečo pozná. Skôr tak som to pochopil, že jej rodičov ty chceš poznať. Jo takhle ne, tak doufám, že je poznám co nejpozději. Má je doma naštěstí většinu času prý sám. Kde je naše platformerka? What the fuck? Tu je Aja, tak tam je medy platformy tak skoro. To jak som označil. Ja strieľam flary. Aby sme videli lepšie. Áno. Dobre deláš. Inak to je tma. Jo, piče, my vlastne musíme doplniť ty to palivo. Kurva, jak ja sa dostanem do úves. Nezničí sa to, že? Au! Za pjordele! Co ti jebe? Co to bylo? Ja sa poble... Ježiš, no tohle je mapa, ty vole, zas. Ty máš nějak málo HP, proč ne? No protože mě se začala třeba země, schodilo mě to ze zipliny, spadnul jsem ze strašně velký vejšky a teď mi toho zapaluje prdel. Konstantně. Tyhle jsi udělal. Já jsem si byl doplnit HP před chvilkou. Nebo už to máte... Jesus. Já budu kdy ten drill dozor, ale já se nehnu z místa. Ne, pozvala mě k sobě domů, já jsem jí odvezl domů a pak to vítal teda jako pusu samozřejmě. Aj, na ústa jí dal? Ano, ne. Na ústa, what the fuck? Na ruku. Pusu na pusy. Tak něčem, které, nevím čo. Já už mám náboje. Já už vám nikdy nic neřeknu. Oh Jesus, koko, tak to zvlaklo. No, shit. What? What the fuck? To dává one AOE damage, alebo čo? Já jsem nebol na tom, vedle toho. Vy jste všichni mrtví, do piče. Somebody help! Jde muž, nekrý. I'm down! Back off you go! No, máš ho. A takže len pusa? What the fuck? Ano. Že to bylo první rande, ty vole, jako by úplně cizí holkou, ještě v životě jsem jí neviděl, tak jako co? Ne, to je stýk, to je stýk. A bola na ústa, já jsem mi zachytil. Ano, kam jinam by to bylo. Mě zabilo.
byla vlastně v drope. Tis má pusy. Já počkat, to je motiho, já že čo to je zdok, nezdokne. Já zdechnu za chvilku, no. Já dá si motiho, oh my god, já to jen rozlíšit nikdy. A to jsem ne, že jsem nechtěl říct. Věř mi se na tohle zipline. Tam jak je, jo takhle. Nevím, oh, ale vyhodím, to dobře, to pohoda. Tak tam dám to. Co se nevím, že to nechtěl říct, Daniela. I'm taking some of the ammo. It's our job to dedicate. To bylo první rande je tak seznamovací, nebo mělo by být seznamovací. O tom si je dával pusu, ale ne. Mezi nohy, what the fuck? To je dobré seznamovací. Jo, veď. To je hudná, mi aj s tým. Seznamovací. Nemáš hlavy, čo jak není, však to je full, to ukazuje, že je to full, what? Ne, mám pocit taky, že to je full, ne. Tom strč. Není to full. Není to full. What? Troubo. What? Rock and stone! Leave no door! Já jsem si rock and stone, tak do piči. Vypadlo mu to z ruky. Rock and stone forever! You don't rock and stone! Rock and stone. Tu to je dole a podávám, že se jen tam dostanu. Vidíš to, s jakýma šaškama to hraje Maja? Já vím, že fun. Jako to jedno kliknutě tomu stačí, lebo. Nice. Zip, zoom. Dovaj. Zlovně to padne na hlavu nějaká piče. A nepomvala, prosím tebe, to jsem si ptal, jaká je asi kulaté. Anyone needs ammo? There's Nitro here! Hej, to jsou také to one, secret kódy. Ne, to je jenom Daniel a je úplná dost na to, aby měla takovýhle secret kódy. Tak když pojdeš na randu s Danielou, tak víš, co to znamená. Jo no. Já ho tam chce. Ale len, když je sama doma. Keď je doma Bory, no tak bude to chlebíčky. Kde bude co? Chlebíčky? No. Ženu pučí, udělá ti jídlo. Aha, už ho bombardu. A tam je druhý velký, že jo? Prasku, co? A je to. Kramenu. Sorry, to byl můj granát,
grabbing it. Let's have a look-see, shall we? Oh, yeah. I'm taking some of the ammo. Basic girl code, naughty, vole, okay. Ready to kill some more crates. Ty vole, těch leze, pomoc, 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 pomoc. Leze, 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 leze. Kurva, to je zase ten velký. Ty jsi za mnou. Nice. Karol. No dobré, asi voláme hned další oči. A nemáme, ok. Teda. Basic girl code. Ty jsi taky basic girl. To je normálne, to je. Právě, hele, víš, jak se to říká, Daniel, kdo tlačí na pilu, jde spát s tvrdým. What the fuck? Duti, duti, neboj, klid. Jak se lak. Proč ti to má vlastně do pickaxe? Pickaxe. Taky nejo. Jeremy Gulky. Jo, já mám u sebe nitru trošku. Počkej. No nitra tu není právě, že? Tady je, tady je. Tady je spousta nitry. Nitra, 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 všude nitra. Kde ten moula? Volaju. Hen tam nitra, no. Že jsme v Nitre. Nitra everywhere. Už máš popisek streamu jako boot. No, na to nikdy nenapadlo, dobré. Rychle, jednoduché. Sorry. Čo ste prebudili? Moje libido. Aha. Takže hentá žena nestačila, aby ho utíšila. Tá žena je už mŕtva, podľa mňa. Také to ne. Pozri, sa to spravilo. Tady tá, na týhle mapy myslím, ne? On ti to, ne. Ono ti to řekne, no. Volám toto a zapínam túto pičovinu. A mě bacha na ty kule, jo? No já si dám vždycky bacha. Že nemá nic. No to tam nebude VIP, keď bude mať. No. Už mi jedal, bože. Mi bude jenom pít. Motivia, to je ono. Fuck. To nedává damage. No hej, preto mi to zabralo štít. Fuck? Hej. Thank you.
to všetci kupovali v žlave, tuším, že? No, no, teraz, no už to mám za neviem, 6 či 9. Kúšim za 5 eur. No však na chvíľu budú zase vianočné a tak. Hej, hej, no. Dva týždne. O, ja budem na boje. Oj, som. Super, majú. No však je len nejak pomaly pežím nejaké. Je veľký debil. Fuck you. Fuck you very very much. Pozor. A ja Rusi letí tu rete. No to zajebalo, že je to toho ich. Jo, je tam? Steve, nech se mi toho Steve'a, prosím. Sorry. Oh, to je moty, ale to... Kurva, popravovať toho. Aha, to už neopravíme. Ten to už neopravíš. No. Hovor, že už permanent damage. No, ale to fakt obíráš. No a teď tyhle pičoviny ničit. Ježiši. Daj, bitch, fucking hell. Ne, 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 do toho musíš bouchat, bouchat, do toho musíš. Normálně to rozbít, jako když těžíš. To bitch, no já tam mínem, ono, už nemám náboje, dá se nebo se do toho vyjepalo všetko. Ty máš si potrebu, jo, bitch. Jako jo, no, tam hore. Vole, až bude mít to pušku, jak to bude lepší. No. Permanent damage zase. Jo, to je v pohodě, pohodě. To zvládne, nějak. Nevím jak, ale nějak. Vole, těch lesa, to je nesmysl. Máme 20 nábojov. Kdeče tu chujovinu? Yes. Dve sú chujoviny. Kde si tiem opravovať? Au, 8 menil ma niekto. Dobrý, už to bude bacha. Kto semení? Doma, ty budeš semeniť. Semeniť. No vieš, aké to je. No, je to, je to. Vemte tu hlavu. The drill dozer served its purpose. The hardstone is ours. No, to je ta hlava. Kde je ta hlava? Mami, mami. Hlava, to je toho, toho, toho. On mluví, on právě jedna říká, jakoby. Pap, mám hodit do onej. Mhm. Pak musíme vzít do dropu, no. No. Není tu nějaký red sugar? Je trošičku. Ne, čo tam je. Red sugar will make you feel better. Zavolá, jdeme nazad a... Jo, zavolí. Tam ještě bola nejaká nitra, tak... O, ako... Já už mám len brokovnice na blízko, takže... Kde, nejdem vlastně. Jsme po svojich. Ty vole, já to nechci zahodit tu hlavu asi. Bojím, kam to dopadne, ty vole. Pěkně. Jakou hlavu? Toho dro... toho... toho drilla. Toho drill do úzra. Ano, za to je bonus. Tvoj most, ano, vybouchne, padne mu hlava, tím můžeš sebrat, donesí zpátky do dropu. Asi je či vmetne. Cože? Domů se ne, nedá, nedá, právě nedá. Nahoru, ne? Nebo podle nitro. Aj, tam je. Au. What the fuck? Hop, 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 h
To ses posral. Oh, neče tam čůra. Kurva, já jsem dole. To píče taky uhol. Pacha, jich nahoře jich je hrozně moc. Děkuji. Ty ožil, jo. No jo, žil jsem. No jo, takhle jdeme tu hlavu, mám to tady dát do rohu. A jdu si fakt to zvládnu. No je mě už dávno. No Daniela, mala by si jen moda. Za co by, ajajno. One sentry gun, ready to move. Ano. Rock and stone. Ready sound of team. Rock and stone. To rock and stone. We salute you. Easy, takže teraz by som mal mať zbraň, hovoríš. No to je 30 eur zkus instant gaming, jestli tam nebude levnější, no to zase takový ten šedý trh. A čo to je za gun? Jak, to ne, jak stará ona z druhej svetovej, tá Garand, M1. Jaj, také niečo to vypadá byť. Dúfam, že to bude stáť za to, no. Jo, jo, jo. To je dobrá. Samozrejme po upgrade, že jo, také je to. Did I hear a rockin' stone? Bacall! To spíš musím ještě koupit, ne? Holy shit. Máš jenom dál věcí. Stone and rock! Oh, wait. Jsi my automatic knife. Lovely! No, dobré, a čo teraz, jako si dáme zákaz polovčnú? No, niečo tam nájde, ja to potom zvolím. 76. Asi tu týždeň, no nie? To budeme mať asi všetci rovnaké. Ale ja ju už mám. Aha. Čo máš z tohto? Tá ona peťková úroveň, to máš? Mám. Ty by si to mala cez ten výkričný game, tuším, že nastávať. Tuším, tak nejak to mám. Dávaš to? Ja? Ešte vyberajú gany. Ešte len gany si zaťaľ. Ale že či tú zákazku? Kašek, počkaj, nej som... Neviem, čo ju majú oni. Ktorú chcete? No to, čo ti odomkne, tú piatú obťažnosť. Odomkne piatú obťažnosť. Trade Terminal Accessible Neil. Zuko Nuke 17 available, nie. Heavy Duty. Extra Credit. Heavy Duty mám asi. Access to Industrial Sabotage Missions. Čo je tak to Heavy Duty? To ti dá ten skin, nie? Alebo čo to je? Dá ti nejakú helmu a nejaké kredity a craftingy. Aha, tak môžeme aj to, keď nemáš len tu. Kredity budú stačiť? Neviem, ako ste spomínali, ako nevidím tu nič také, že asi, by som neviem, to... Asi, nejaký, čo to, new level alebo new difficulty, alebo čo to môže byť? Či také tu práve, že nemám. Nevadí, ten pár to Heavy Duty. Okej. Okay. Poďme, to neviem, ešte to si počkaj, nemáš. To si počkaj, ne? Nemá? Ty už si nemá to robila? Tu helmu? Mhm. O piči. Ona robila helmu. Tak ja neviem, dajte si kľudne, čo chcete. Tak môžem nejaké z vašich zobrať, ako je to jedno. Tak ako ja tam nemám už nič také, takže kľudne si porobte vy. A ten obchod s minerálmi, to je čo? To ti otevře obchod s minerálama, kde je můžeš vyměňovat, prodávat a kupovat.
A je to dobré? Hodí se to, když máš nesmysl peněz a nemáš nějaký materiály, co potřebuješ? A máte to tam? Já ne, já už to mám dávno splnit. No a tam je hotové, takže kludně se to správně ví. Já to myslím, že vím. Ten mineral trading? Tak můžeme to teda dát. We rock! Increase pickaxe damage je tady ale. No, dávaj. To bude na těch zamrznout. Skull crusher ale, please. We're going hunting. Co konečně mám tu licenci na to pivo. For gold! Fortune and glory! Počkejte, ještě na čtvrtého. Však koko, ja si nestíham ani prečítať poriadne, lebo stále musím odbiehať, aby som dával iné oné assignmenty. Let's teamwork! Orders from management. Stop dancing and get to it! Tancuj s tým pivem robota. Ja mám dobrý tady si pivem. No, you're not being paid by the hour. Get to work. Mám to zrušil. Noise 2! You boys better be better miners than you are dancers. Last one to finish is a pointy-eared leaf lover. Já to pivo vypil. Páně jsou tady vůbec trefy. Hej! Co? Kde to nebe? Ot, mi to těž zmizlo. Mám tu nějaké pivo. Rock and stone, brother! Rock and stone, you beautiful dwarf! Rock and roll! Někopujem jen. Jo, vypadá mě vidí, kruci. Já jsem úplně se můžu vypadat. Ale to musíš napísat za ten game, aby ti to změnil. To mě vydělalo. Game má názor hry, ne? Hej, presně tak. Je za to. Rock solid! Kde jsou ty krávovinky takové? To je tu lak? Ta lopta? No a ty bratky. No tu bylo pod tím bylo. Mission locked in. Powering up the drop pod. Rock and roll and stone! Můžeme brejka mysl. No tady jsou zemky. A zase fuč? Jesus fucking Christ. Okay, this is not happening. Come on, you lazy boys. We're leaving. We've got a job to do. Move it, guys. We're going planet side. None can stand by for us. We're about to leave. Suit up. Let's roll. Could you please hurry up? We're leaving! Come on, guys! We're leaving! Good stuff, hurry up! I ain't getting younger, you know! Janka, dalo by se? Ale tě to necháme, to bylo dobré? Čau. Galaxy's finest! Let the good times roll! Why is this so fun? Nějakou jsme zavodli. Jo, ale přijde druhým letadlom. Aha.
niečo. Tyristo aj kap. Tyrista? No. A ja potrebujem platpojku. Tam. Na gold. Smůže, smůže označ si, ty vole, toto tak šku. Dalo ti to ty materiály? Hej, to ty důvodíš. Donkey, come here! Donkey, come here! Come here! Kde jsou ty jaké žaby? Tam ide ten kokot, by ste si ho zavolali. Niekto ho zavolal. Niekto volal Donkeyho. Aj smužo? Ja nie, ja som volal Biele Goldy. Ja som nevolal. Nedávať zavolať. Neblokuj mne, kurva! Volali? Nevolali. Oh, Jesus. What the fuck? Také lepidlo vyjebané. A to keď podržím, tak dá väčší damage, či... Krá. Vyskúšať. Krá. A čo to je? To je niečo? Au, kokot, au! Kokot, ja som z osemenený nejaký. No, vedľa. No, fuck. Dalo som si veci, preto nereaguje. Mladá slečna. Ale to všichni vyhodili. To je čo? A? To je taká tenka, no to... ...pokatina. To si tady bude ten event. Stop showing me. Tak mi tam nelez, vole. Good, kuče. Granada. To nebyl na hovno granada. Ušetriť kúd do nás, to ich dáte asi na ráno, keď sú zamrznutí. Ešte sa tým buffom. Asi. Jo. No na ráno, tak. My musíme šetriť. Sme zahojení. Easy. Už máme dvie, no tak sa. That's weird. Jindy tam máš event a žádnou tuhle tu píčovinu. Ty tady máš nic. Jdu dát domů? Hele, tady to je, tady to je. Cargo crate. A potichu? To není to, co tady děláte. No to nevím, či najdeme. Hop. What the fuck? Ještě nepřátelské. Oh shit. Au, ty kokot, au! Je to nepriateľské. Buď mu, no to je zmutovaný. Bacha, nestoj, ty výbuš. Ja som skoro mŕtvej. Kokot, what? Ona hádže míny na zem, alebo čo to je. Jo. Aha, že to si neslíš. Kokot, ale prečo to musí byť... A prečo to odchází pryč? Iba dnes, ne? Čo je to za chodok? Čo je, mám to piči. No tak jo, no. Já bych měl. Jo. Akorát se bojím, že spustíme ten event a budeme trojnásobně v prdě. Smůž tady ještě tak malinko Red Sugar. Ale toto není event, to je len tam skin, alebo něco dostaneme. Ne? Ještě dole je gold potom, jo, tam daj platko. Jde. A jo. A, tak wow, ty krásu. Rôzne kokotiny.
No. Plná piča kokotín, jak sa hovorí. A skin teda ne, ne. Plná piča kokotín. No tak vy máte, ale nejaké pičeviny, či čo? No tu ste, jedna je. To im loot. Vypadli rôzne. No, pick extra. New victory move. Hodinie, sa zanohovala všetko. Daný. Oh shit, nejaký zvarm. Taky mám. Jak odlíšť. Au. Dáš mi túto platformu, prosím, tak sa doplním. A tak nič, už ma zajímali. Zajebal sám na ten plyn, au piče, co to bylo zas? Unedej ten boss! Máš to platformu? No vidí, koko nie je tá úžasná platforma. Pičovino, na ňom musíme zajebať. Koko, však mi to hádže strašne, keď ma trafí, ja nemôžem nič. No. Ne, ty máš, že jsme zase nějaký plyn. Au, au, ne. Ale mám tě, dobrý. No, tak jsme si vytříli. What the fuck, jako to jaký damage dává do píči? Tady jsem dal toho, co doplňuje shield. Jo, už to je skoro mrtvý, ne? No, já jsem tak vidím. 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 Já jsem tak aha, sme piči, dobre, ideme z prevodu. OK. Zlyhanie? Čože? A tak dobre to išlo. Nazar trojka, ty vole, to ešte nie tak rozdí. No, a tohle bolo ako hárno. To by sme mali dať s prehľadom. Tak čo, nulko? That went south fast. I bloody told you, we need to stick together to survive. Aha. No, sežval. Rock and stone, the pretty sound of teamwork. This crap's what's eating Hoxus. Skoro šestej level píči. Oh, that reminds me. I should get a lava lamp for my cabin. Že jsme skončili na Marotce. Takže máme ty nemocniční pyžama vlastně jako by nebyly. Lebo jsme zdochli. Proto jsme nahý. Neukazuj mi pak prdel, mene. Aha, takže už nemáme tu odmenu, čo? Jakú? No, lebo ja tam nemám tú víťaznú pózu. Aj, ukáž. Ne jo. A to má len niektorý. Hodí nekrompa, čo ja ju tu mám? Ja ju dostal na drillera teda. Aha, tak to má na driller. Hej, driller to má.
pickaxe, to je tady. Rock and stone, no, to jsme dostali všichni to samý? No však, hej. A my jsme si potom nenadávali, že ty kokoty máš lepší a podobně. Já když jsem to hrál s Kubusem, jak měl něco jiného, já měl lepší. Ale jako henta zbraň, no zatím nám moc nepresvědčila, také pomalé to je, nějaké moc silné to těž není. Potřebuješ upgrade, jej, to říkal. Vytunil právě, že aj tak to je také. Ale ne na max, ne? Jako, jestli se ti toto nelíbí, tak věř, že lepší zbraníš to pak. Čo hovoríte na mena Lilo? Luke, čo? Luke. Preboha. To nie. Lol. To nie. Jsi jak špatnej ten Barbar Conan, ty vole, nebo já nevím to. Oh shit, Janka, jaká jsi pěkná. Děkujem. Uckable. Uckable. Nádherný. No to píši. Drž se dělej, prosím tě, ode mě, hej. Drž se to. Ty vole, ale víš, jak to bude fungovat dobře, se nás budou bát, no. Fuj, tohle vypadá fakt, ale děsí mi, jak vidíš, že za nima koukáš dolů. A jeli fuc kable. Och fuj. Tak, no také to Janke povieš, to je pekné. Suit up, let's go. Pivo. Pivo, ano. Má pravdu ta ošklipka. To je tam. Best bartender ever. Pičovina. This is the most fun I've had today. Tak je pičovina, tak kokotina. Get on board! We're about to rock on! Ready to leave! Rock and stone! It is not the dice, but ancient honor. Rock and roll! For rock and stone! Give me a rock and stone! Rock and stone like there's no... Rock and stone! Rock and stone! Stone and rock. A já tu už jsi 25, jo? Fakt? Mhm. Už jsi mohla dát promotion. Co to 25 je to věc, ne? Musíš dát... No, no, no. Pětý, pětý. To bychom mohli udělat, prostě. No a vlastně, co mám z toho? Co dám? Bobno by ti to level, jakoby, ale dostaneš se do té forčky konečně, kde si můžeš dělat skiny, kde si můžeš dělat lepší vlastně. Erik, dostaneš další. I got a perk. Perk? Six pack. To jen svítí. No já to si to tam vnímat a vědět z toho kompu za nic. Nevím, že tam nájde nějaké drata. To jsou to mahé fotky. Jo no. A když jo, tak... Tak náhodou... Tak ti to musím já pro ještě prekontrolovat. A. Čakal jsem něco takového. Čak a kole nabíjej tam do ne, nikomu nikdo nic cizí, že jo? Pozri, radši, můžeš zlý nějaký, ne? Tady je zlato, halo? Počkej, tohle je platformer. Platformer nefunguje. Platformer je rozbitý. Dajte mi pokoj do pičky, on furt platformu by si chcel. Ano. Ano. Aj tu si poprosím. Já už tam nie. Ale jo? To ty neotočí sa, na čo tu budem byť do toho tunela. Bože, môj. Tam je smyslu. Na čo to drží? To je rýchlosť. To je stísnený prostor, to je jesný. Au, boha. Down. Nice. Oh shit. Oh shit.
Bacha, bacha. A, zmiňák. Molly carries mineral. Ty už máš jen to, bugs in mine. Dwarf life in a nutshell. Ježi, už ho ne. What the fuck? Oh, ty ty vole, těch na tebe vyběhlo. Kde jsi tě do piče? Už tu dola? Au, kurva, na mě taky vyběhne. Tím málem chytlo to z toho stropu. A já. Hej. Aha, úplně těsně ti to lízlo prděl. To polízlo jenom tak. A já, tu platformu. Prosím, já. Nitro! Ďakujem. Ďakujem, a to kto hovorí? Daniel. Som počul. Kopec hríbov. Hrty. Ja tu mám kopec po... Bizmuru? Tropy. Že ty si hovedla, že má pekný smiech. Vnitry máme dosť. Další kropa, tam máš kropu? A kde? No ne, ty, a jo. A už, dobré. Tak může pouze být player, no, pejme to, pejme. A tam jsem ti spravila platformu. Výborně. Je tak, hovoríš. Príš. Oj. Ďakujem teda. Consider this. Oh my god. Jakým zam... What the fuck is this? Je to ten prenosný klas. A kam teď, kurva? Prenosný. Ja či ty len takto fejkovo zvyšuješ seba vedomie? To je pekné. LOL. Teraz aby to nemalo opačný efekt, ne? Piči. No. Jako třeba u mě, když někdo řekne, dneska ti to sluší, tak já řeknu, a proč, jako seš na mě zlej, vole? Jsem se bol jistý, keď si teraz tak napísala, že treba zvýšit seba vedomě. Myslím, že to je fejkové. No takhle. Hele, ale já nevidím, co jsi tu dál, já nevím, já jsem to. Tady máme 58, jo, tady, už to vidím, kurva. Přesně tam, jak dal to světlo. Ty vole, Bismur. Teda ne, kropa, vole. Nějaká kapa. Kapa. A tu je nitra. By mu se dostavila mouva. Bacha, jo, je swarm. Attention, McTerra's swarm is here. Poznáš podle hudby. Aha, fakt, jsou ty dva. Jsem se nevědomil. Každý někdy jde, je, za náma, smůj, smůj. On že na něm vkladil. Já pro tebe dojdu. Já půjď, co to? Ty si kde je? Tu je Keksa. Ty, tam je Janka, ok. Ty tu mám to. Daj mi nejaký klad. A ja? Tu sa. Nemám. Tak to je v reáli ťaží gold. Ešte sa mám doma, že idem. Tam sa zhrbem, tam nejdem. No, ani tu sa nedá.
chuj. Oh my god, jak jsem se zlakal, Jesus. Tady jsou, tady zlato. Oh fuck. Jak to je cheater, what the fuck? Proč to je cheater? Tak to musíš to vypršit. Jak to, že to je cheater? Však nic jsem nemenil, what the fuck? Tak ani Janky to nečítal od včera, či kedy? Asi to je rozjebané. Čo mi nečítalo? Čítalo? Myslím, že smiela, že? Jaj. Ako tam bolo? Koko. No hej. Dáme ešte raz. Čo si je? No tak ďakujem za donate. Bol trefný. A čo tam bol na jachtený deň? Jo no. Musíš si dať môj stream. No ja mám to povedať bez zvuku, že ja sa nechci poslúchať. A nezúrim jak pesný pes. A jak čo? Ja nikdy, ja som vždycky krudný, vyrovnaný, presne tak. Čo má byť? Presne tak. Kudy sa zdal, kurde? Kam ste šli? Dole, niekde. Dole? Jo, dole, no jo, tady u mě. Píči, píči, to můj vlast. Sometimes I wonder if mining is all there is to life. Then I want to find myself in the dungeon. Tých bosov sme ešte neviděli, že? Tady nejsou bosy. Tak nemajú no, jako, ty dva bosy. Teoreticky, bossy, jako, event, ale... jako event, yeah. Teoreticky. Čak píče nás zabili naposledy. Hey! To nebol bot, to bola tá nejaká zmutovaná mula alebo čo. No ako bylo to ako boss, že to bylo hápka. No to potom behá s tebou. No, vám to spravila klip Daniela, aby ste si mohli pozrieť. Čo to vybuchuje? To je najdivné. Hej, hej. Ja si to som ešte nešiel okolo. Takže to není zelené, či? Nie, no, nie. Možno keď veľa hrášku, alebo to... Ježiš. To nám malo bať špenát. Jo, no. Špenát, brokolica, hrách. Áno, pre Janku spravila kvít. Třeba do vlastních řad, to mám jenom. What? Kam jsi šla? To? Mami, kam jsi šla? Co zdrháš? Jaký dobrý, jo, jaký šla, hra, jaký Tam platformu. Hey,
in bullet rain. No, nás. Já jsem se vám snažil pomoct. Já jsem se vám snažil pomoct rychleji do hrobu. A já už nemám oné fléry potom. Já však volej, ne, to. No, asi můžem být, máme dost. Hej, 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 no. Nějakou jsi si vypočil Tony? Klip. Ne, jo, ne. A proč jenom pro IU zase, Daniela? Proč jsi taková? Já jsem to chtěl taky vidět. A no to ty děláš kozy. To si mu před nosem dala. Jak se směje ta brcha. Já jsem si myslel, že to tam potřebujete. Aha. Půl hodinou jsme to tam potřebovali. Takže menej mysli. No. To objavila zase. Zase ma to zobralo. Jej. Nitro has been withdrawn, the supply pod is inbound. Jak Nitro has been withdrawn, co mala? To ještě nevím. Nitro jsem zavolal, pomej. Jo Nitra, jo Nitra, já jsem se to zmontel. Já se taky zajdu. Me too, me too. Jako to měne 4 fairy, ne? What the fuck? No pojď se, to je jsem pochyt to malo zapomněš. Nebudeš se vracet? To jsi tak daleko? Getting supplies. Janko je někdy čtyřel, jo? Ne. To já si asi vemu po druhé, takže no a this one, kde jste? Já vám. Nevím. Já jsem aha, pri děk... tebe, veď. Tak pojďme za jo, asi pojďme. Yeah. Zavolám si Molu a chodte za ním. Ale sakra, zrovna jsem chodil. To pri AI jsou, ne? Nevím. Yeah. Tu máš nějakého trobáka. Hlava. Nele, hlava. Tak se prokopej, ty ale to to bylo, ne? Já nevím, kde to bylo do piče. Hej, tyba těch mu tady dá jak moc? Tak letí, ne? Jako když se střelíš helikoptéru. Jíc, ještě jsou tu. Jo, jo, víš jo, tak to je teprve začátek svormu. O, oh, koko, další je nutný. Jak padají z toho zvuka, zabíjí je to samo, to je dobrý. Jaký samo? No, on je z mrazí kekso a oni pak spadnou a zabije to prostě z ten pátek. O, oh, Jesus, to je... Oh, fucky, na to bylo. No, ale už teraz budem potrebovať tie náboje. Aha. Ty si niekde úplne vprveli, dole, ja neviem, ako som dostala. A však to prokopí, to je 60 metrů. Grabbing ammo. Yeah. Alba, ještě nepotřebuju, fuck it.
Těch si ty fakt nepotřebuješ vůbec? Je. Já jsem si už zobrala jeho. A vím, ale já taky nepotřebuju. A si vemu. What the fucking... Co tam bylo? Vy bojujete? Janka bojuje? No. Já vím, to byly zase ty divnohouby, ne? No, tak byly to na celé místnosti, tak... No, vždyť jo. Treba to srovit. Já taky jdem zle? Já jdem asi zle, tak vidíte. Já neříkám, že... On neříká. Neríkej. Goal! Já ho vidím, no. Daj ten zvuk tý M1 garanta. Já nie. Ale těch, co ty tam máš, tyhle. Okay. Oh, what the fuck? Pangolier. To je zase tě... No? Jo, to je gula. No i ten. Jako fakt jsem přemýšlel chvilku, co to kurva je. A co to vlastně? To je ta kulička, jak se kutálí ten sráč. A proč je pangolier? No jako... Pangolier. Víš, čo myslím? To... Neviete, čo je pan Goliero, to fakt? No, tak to neviem, ja myslím, že to je ako pan Gula. To pan Gula. Gula na tá. Gula. Lichlo. No, ešte sedem. Ja mám, ne, nemám. Daniela, ty vieš, čo je pan Golier? At least we don't have to haul all these minerals around our sedem chýba ty kokot dokonca. No to oh je... to je dobré, vidím ďalšie. Jo? Hop. A ono myslí, že jsme v poslední místnosti očividně... A je, ale... Au, fuj. Dává mi rok, fuj. Má. Ale ty ideš za nami. A tak velký nebyl. Mám dobre, máme to asi. No však aj to v podstate, ale ono to je normálne zviera, vieš, aké to je zviera. Nevieš, ja som hrozný zvíře. Zase swarm, jo? Tu bo, tady ich je tých čupk. Ty my jdeme ještě dolů, jo, kurva, ježiš. Co se to znamená, kdyby? Jo? To startuje. Něco tu startuje? No, to bude ten velký kokot. Já je. Však to po slovensku je tak to volá, ne? Či to je to velký kokot. To je fakt. Nasral to, co je. Po slovensku to je jinak. Fuck. Ale ten druhý má... Oh my god, au. Čo videl? Jo, no.
Ja som tomu vždycky pangle, no neviem. Prečo nemá aj poda za hlavu? No protože ešte sme to chtieli proskúmať, vole. Zapadnuky. Tady je čum celá místnost, kde jsme ještě nebyli. No jasně. Tu je tolko morka i dupy, ale čo ti jeme. No to je poslední místnost, tak už. Yes, oh my god, keď som strieľal do neho. I'm stuck. No, už do. Oh, kokot, ja, oh shit, ja mám málo, mám málo. Semeno, nechcem práve, že... Semeno, to... Tam musíš každý deň spavovať. Jo no. Tak práve. Kde je Terry? Aha, tu je. Počka, ne? Kde by? Mám na dobyť tak. Inak by som si byli vyrobil. Vymaš sa tam mula, kurva. Chudobný študent. Ale... Bloody Sonic! And here I just polish my feet. Máme 3 minuty na to, aby jsme se dostali do toho podu, kudy máš ta postraná mula, potřebujeme se dostat do centra. Jak jsme to stlačili, aha. No, ten, to jsme to stlačili. Já jsem to stlačil, já jsem si jen skončil, víš. Já jsem se nějaké postrál do. Ale víte, že když se tam dostaneme, tak jsme to projeli. Au, kurva. No, asi bych šel tady za smůžem. Já jsem len tak, tak se to dostal, tě, ale to preč, ale nevím, či to je stále. Ty vole, kudy šla ta pomrzená mula, kde jsi to mačka? Tak podle tady je, Driller tady. By to mohl... Tady, to by trvalo docela dlouho, než by se provrtal. Myslíš, a jdeme dobře, tak pohle. Teď jdeme dobře. Tam cestu, chodbu, choď. Ono by mělo stačit, když se tam dostane jeden, že jo, ale... Musí se tam fakt někdo. Hej. Já si myslím, že jo, že by to mělo stačit. Ale tak potom jsme v pohodě. Tak no, ty jsi v pohodě, ty jsi nejrychlejší, tak tě, díky těm ziplinám, takže makej. Počkej, hore třeba jít? Ne, tady, tady, tady. Tam dole. A něco tu vybuchlo. No to byl můj granát. Vybuchli se, no. A kde to je? Daleko ještě 100 metrů to bylo. Oh man, this ain't what I signed up for. No to je to, okej. Ty kokot. No, čo ma zhodil, piči? Piči je zhodil, ty si padla určitě. Takže to je tak dobré, ona je zarába. Nie, ty sa vyznáš tak v takomto. Hey, I'm not the enemy. Čo? No, darovanie semena. Liter mesačne za liter mesačne. Plus a to je. Ja som tady. No, ale budú behať po svojte tvoje deti. No, no. No, no. 30 snužů, ty vole, to už by svět nedal. Každý dokonalý, nevím jaký ještě. A masivní. Masivní, děti by se rodili už ty vole, 10-kilový a 1-metrový. Jedno, dar, to zatiaľ si pozrieť, pozrieť, čo to slovo tak nevá. No však áno, hej, hej, to. Ja som to vždycky volal Pangolier, neviem prečo. Pangolier. Haló? No? Haló? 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 Čože? Kde to poslal? Zase tu. Tam ten. Tohle.
Tohle, vole, tohle. Hop. We're awesome. Bože, ty jsi špatná, co ti je? Mami. Co? Ne, to je fakt moc, Janko. Ty je. Já se teď nevím, já jsem koukal na ten donate, sakra. Čemu se světlo bude? Že je špatná, Janka. Aha. To je pak. Tak. Mi to robí skočil pink, týmo. Mi to robí skočil pink, týmo. Že já jsem se neptal hru, ale OK. Well done. Já jsem se neptal hru. Vítaj, volám sa Adam a som starý, malý, tlstý a škaredý, ale mám pekný hlas. Snažím po prihraní zabaviť, ale viac mám nervy ako besný pes. Streamujem všetko, na čo máme s mojimi autistickými spoluhráčmi práve chuť a ja mám chuť stále. Dobre vedieť. No, to je dobrý vidieť, tak bude s tomu má byť sa ten. Ach, jo. Ten perk slot, ten modrý, ten ty kde veríte? To je normálně v equipmentu. Tam máš perk. Ja viem, že teraz som si pridal červený perk slot. A kde je ten druhý, ten tu ani nevidím, že kde je ho zakliknúť, aby som si ho pridal. No ten dostaneš za oné, za ten promotion. No. Jaha, aha, takže to nejde. Ale jeden okay. No jeden, hej, ale ten... No jedno mám, len druhý, akože oné. Rockin' stone! Aha. That's it, lads! Rockin' stone! Za pivo. Okej, okay, čiže dáme toto. To je hnus velebnosti. To... Pivo. Big X Power Alien X. Alien okay, X. To je dobrý. Drop pod is ready. Jak vyzerá teraz nevidím. No však tak čo si videla minule. Jak tú úžasnú tvár, čo má stále. Aspoň raz som si spravila postavu naozaj na svoj obraz. Ježiši. Diváci, tak to vypadá Janka v reáli. Ešte furt chcete kameru po ní? Počkaj, ja si vypijem, že či sa to zlepší, hej? Come on, you lazy bastard! We've got a job to do. Dude, that's a mission. Never felt better. Yeah. Dobra, vyzeráš lepšie, bre, ale hovorí Dani. Tak ako jo, vyzerá. Sice jenom o trošku, ale... To sú všetko filtre na Instagrame. Filtre sa použilo, ale sú držka. A já. A dvě držka. Dvě držka, platformu. Dvě platformy, prosím. Jo, víte čo? Aj sem, aj poprosím ještě. Sem, aj sem, a sem, prosím ještě. Ještě sem, poprosím. Tady už dá. Je hodně. Oh,
Oh, what the fuck? Si zamrazil niekto. Istru si zamrazil. Kurio, napadne. Takže z toho si běž druhá. Slovenská si běž. Duj ty malá svině. Kdyby to by šla a já. Tam je ten. A já. Máš tak heavy ataky, Pikachu se vám spamil. No tak dík. Mě zbrzlo. Ahej, mňa. Ale čo? Akurát. Jo, jo, to je dobré. Tamhle, no, no, no. Aha. Můj, Nitra. Ček, tady jsem čekal na platformu. Však se točka. Ne, počkej, já jsem tam. A tam je... Čo? No. Osil. To jsem mu nemusel, to může vzít jako z místa, to jo, ale těžit z místa jsem mu nedal. Ty to kradneš. Já? To světlo. Prokope, prokopej to. Nahoře na tom stropě, jako by prostřed. No my si vyděláme srdíčko. Molly! Marcel! Hí! Pokaz! Brace yourselves for impact. Brace yourselves. A massive swarm on collision course. Oh. Ty máš si pozrieť nic, ale tam dělá. I want one of those. Taká překvapená z toho Instagramu. Víte swarm, je tam velký ledový. Oh my god, kukud, what? Jak mi to zobralo? What the fuck? Já taky už cítím do toho zbývalo. To říkáš a já na tu spadnu, že to je dobrý? Hlavně na ty svormy, vej. Tam máš pak perk, že když to načaržuješ do těch 12 chargí, tak to dává větší damage. To už není špatný, ale já jsem si to nedal, já jsem si to nedal. Jasný. Ježiš, ten je náš. Ježiš, ten je náš. Potřebujeme sem platformu na nitru. Prosím. Tady tohle je hodně dole. A tady ještě další platforma. Tam je tři prdele nitry, vidím. Tady jsou ty dvě srdce, koukám. No, ostrá námula prošla skrz mě a zrušila mi braní si to lama. Mám zapnout ten event? Kurva, proha. Kde seš? Proč?
Kokot, ja sa chcem doplniť do piči a ma zajebávajú. No ja som piči. Ja nic nevidím. Ja žeru. Ready to kill some more creeps. Get back here, you bastard! Die, mate! Nobody lets me up! I'm hurt! I need help! I made a platform! Where is that damn mule? Na další srdce, ale ještě ho neberu, radši. Bych zkusil dát ten element, no, akorát to bylo hrozný. Nevím, co jsou hodně. A dáme. Já zapnu služu. Tady by se ještě udělal tomu platformu. Máte, fuck. Ještě velký, jo. Já ho zabiju. Ne, tak zkouším ten event. Akorát na ten event bude, myslím... Tak počkej, zavolám, myslím, že nám bude pro jistotu. Tam jsou ještě jedny na doplnění. Já, to jsou moje, já jsem to tady zakrýval. Pojde. Ještě trošku mám na... Ono to doplňuje jenom půlku, když tak. A tamhle pak šitu na nitry, takže to je všechno voda. Nitra! Event bude aktivní, jo? Platforma. Veď to je platforma. Look at it go! Já vím. A tam ještě když se v platformu. Kde? Nahoře? Dva, jako musím říct, že na to drillera... Bacha, meteor, meteor, meteor! Mě to zabilo Steve'a, fuck him. Ono to má takový to, tu zónu to ukazuje, no, jako by, ale to... Mě to neukazovalo. Já mám nějaký tu zlet, no. Bacha, velký. No, my máme depozitou z nich ty krystaly do toho. Yes. Jo, z těch velkých, no, já jsem jeden zničil, ty vole. A jak to z něho zabereme? On teď se rozpadne, ty to vymeš a ty Ečkem to dojíš k tomu. No má Ečkem, tady. Ještě jeden, tady.
Timber! Tam tak, tam. A to odpívám nějak tak prostě zvíš to. Nice, hotovo. Nicely done, team. Easy. The current fuser is primed and ready. Čo je za to, jaká odměna? XP myslím a možná zlato. No a teď je tady ten. Jdeme to. Ten volám. Saně, vysvihuje to. Máme automaticky? Jo, to je automaticky, no. To už pak nic nepadlo. Myslím. I zabit on that Instagram. I'm wondering if fighting bugs and moving dirt is the best way to make a living. To je prostě ne? Že je tam poslala? Jackhammer in place. Je, možná na je fotky. To je? What? Ty kokoda. A já mám kde? Access provided. Fuck. Jackhammer connected. Everything looks good. Finish, you can begin cracking open that thing at your convenience. Come here. Now. Light is up. Time to crack open that meteorite. Ty vole, jo, dobře, to je ten meteor, ty hápka, já jsem slyšel, že přijde boss. O, ono teda přijde hodně parkantů. Já už jdu. Já miluji rotačáky, ha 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 ha, já upíče. To mě máš za můj drotan. Jelaj kokot. Já jsem daleko. Rock cracker party. Restart the jammed equipment. Rock cracker fix. All rock crackers are green. Let's keep them that way. Bude ten ten. Ale... Zajte mi. Oh. Já nevím. Já jsem tam zrovna našel hodně granát. A vedním chyba ještě ty vajce. A však to je tady okolo všude, neboj. Ne, teď oděl jsem už zabrala. Jo. Let there be light. Kde je tam pojebana? Play cards all accounted for. Jo, tamhle nalevo. Tady přede mnou takhle, tak jdu já. Tam je i zlato. Doprava věci, musí jíst. Alebo tady dole. Jo, aha, já jsem slyšel, že můžu vyprovovat. Friendlies! Friendlies! Au. I could need a good rest. Opět to trvá, vážně větší. Jau, jau. Já od toho jdem už teraz radši dělej vodu. Ty kurve. Jsem mrtvej. Já jsem uskočil na záda v moment, kdy začal praskat. A já jsem schytal ještě šrap, nebo to nevěla. Tak jo. O, další, hore, další, hore. Fuck you. Fuck you. Pěkně.
pěti zmažený. Boha, neuč, nevím trafit. Jo no. Ty krávo! No zase si skoro zdochol. Krater. Ještě bolo. Pacha velký, že jo? Je. Ja. Komár ma bere. Mado, pacha. Kde seš? Mám tě. Ne, kokot, ne! Je pane elektrické pičoviny. No? Ja som piči. Já teda jenom mám mapu, jo, elektrické nic. To jsem vědomil. Zostaň v tom, zostaň v tom pole. Když ono to pole už je půl. Boha. Dobrý? Ne, nahoře. Toto já už zase nemám. Boha, chod, to píči tě to elektrické znáša. No nevidíte někde hápka? Takže? A ještě jsou tu tě náboje. No, už nám jistlo. Někdo mi ujebal! Ale však máme ještě, ne? Dost. O, tak už ne. O, tak. A ještě jedno, máme co potřebujeme. No, já mám. Já jsem takové ty náboje. Getting supplies! Grabbing ammo! Getting more ammo! Já jsem jenom kvůli těm hardkům, no, mám to. A můžeme jít pryč, no, jako udělali jsme toho rangál, tak doufujeme, že to přežijeme ještě. A to asi. No. Než vy, držu buď. Proč nejde? Já je čeká na tu pičovinu. No, ono to musí dřív spadnout, pak teprve vyrazí. A předpokládám, že to půjde tam. Oh, shit. Fuck me. Jak chcem? No, tak já si chcem zajazdit. No, ono ma to zvonilo. A já si chcem zajazdit. To je to tak nám dětal. Jak shit, tak to radšej ne. To radšej ne. Vysvěňa. Příliš pěkné na můj vkus. Příliš pěkné. Ale nějak já, to je jedno, ty by se tam hodila. Jen ta pičovina išla, to je takovou malou dírku. Všechno se jí napchám. Rozkopej to. To si len ty myslíš. Fandí. Ještě jak mezeru tam budeš mít. Jak keď salámu do chodby hodíš. Salámu do chodby. Jau, mě zabili v tunelu. Jak se dostali do toho tunelu, boha? Fuj. Oh shit, komar, svoje bany. Kde? Kde mám teď? Komar si mě to přijde. Žijete? Žijete? Já už tě, odžiju, okej. Okay. A tu č... Aha. Pacha, pacha! Bylo tě kupilo. To čo se to tak spal mě zrazu? Nevím. Komar má uněsou. A teď seš, nejseš? Ale hned tě pustil, čekaj, tě uviděl. Told me they used real mules back in the day, keeping up the tradition. Komar má uněsok, to nevypustil. Umřel Line Park, ty vole. Ale já mám na to
Že ješ kareda. To tvoja tvár je per, kej? Výbazel. Hodně máte také krásné husté vlasy jako já. Oh. Já ti ty vlasy ani nezávidím, ale to obučí teprv. Ty, čo ti je, vej? To je pěr. Dva of tri. Dva of tri, hej, víš. Teraz. Fix me, please. Toto je asi Apex, ne? Rock solid! Oh, that's unbelievable. Stávám to na piču a max penetration, penetrace. Jdeme na armor zatím. Co z toho? Oh, teraz už aj Moty má to isté, čo my. Okay. To co? Tu istú misiu, lebo doteraz som len ja a ja. Jo, teraz aj ty ju máš. Ja som si totiž aktivoval potom promotionu nieco a mne sa to nedá zrušiť. Ono to má kolik? 9 misií. 9 misií musím udelať na to, abych to splnil. Mám jednu. Nebo dvě. Not bad. Please just let the barrels be. As fun times go, there are better options available. I wanted this so bad. Dáš? Budu mít zvětšení HP. Vyšení HP, pivo, tuším. Masivní HP. To se hodí, ne? No, však nem někdo jiný musí dát, já nemám. Jo? To je odsklivý. Je to odsklivý. Chceš pivo, jo, koupit? Na HPčka. Chceš pivo, jo, koupit? Na HPčka. Mhm. Otvíš to pro tento? Mhm. Otvíš to pro tento? Pítalo. Pítalo. Hello, Lol. Baník expert. Baník expert. To ver. Hej, no. Ne, já ga to vypadá. Pilot. Now that we have a bunch of stuff, yeah, to je ono, len fanmate, aha. We can create new legends based off that, including the pilot. Now for the character title, right? Ukázat tuto ľuďom. Jo, to už je trošku lepší. Ok. Kaž, jde si. Okay. No je to už. Jako furt je za co tahat za ten kníh, takže je to dobrý.
monkeys. Classy move, Steve. Now quit it. Much better. I ain't got all day. Let's leave. Drop sequence initiated. Move it, guys! We're going planet side! Down! Could you please hurry up? We're leaving! Could I ain't done all day! Let's go! Rocket stone, brother! Also, wait. Barbary. Okay, potom pozriem, čo si posledná. You've detected an area filled with the quarks, and you get to bring them all back. Search for a blue shooting light, extract the quark from the wall. Stále si mi pozrieť ten Instagram, či čo? Ježiš, zase tých chobotníčky. Oh my god, what? Pretorian down! Hore je tam, pýta. Ešte veľký. Opeňuje nás. Let there be light. Joj. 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 To je Steve? O, Steve je daleko. A ja som si dala, si zoberem Steve'a. Jo? Tak ber vždycky toho, co je ten obrněnej, jakoby. Ano, tak kde ho můžete? Já už jednoho mám a ty jsi ho tam bohužel měla, ale už to bylo. Oh yeah. Dobro? Tak mi se přišel, čvořil mi to přímo před čumákem. Take it. Wonder what slot they're serving in the campaign tonight. Hey, what's that? Ja počka, to sú tie svietiace pičoviny, right? Hej, tam, kde sú tie modré guličky. Jo, jo. Či to s tebi boli tuto? Volá si to tady. I think we actually have a chance to make it out alive. Ah, to sú aj tieto. A fossil! A fossil! A ne. O. A fossil je podo mnou niekde. Nebo tu veď nitro. To je, někdo mě krčí, to je Steve. Zase jsou tu ty žavy. A já si tam užívá, ty vole, to nejde. Ne, to ty čo. A my tu makáme, ty kokot. Jo, no. What the fuck? Postuje videa. To je tohle. I die a little inside every time I have to take out a new bug. Oh my god. Guys, are you blind? Oh, I am blind. Yeah. Light! I'm blind. Juj, ja zomrem. Prečo? Nerej. Nerob to. Takže je tragikomix. Toto je čo? FAKS!
Focus fire! Neviem, ale je to neškodné. I found a fossil! Fossil. I made a plan! Fucking fossil. Tam je taký fucking fossil, akorát ja sa tam nedostal. Incoming! Oh fuck. Ja hele čo? Je to tvoje. Potom si to vykopal. Smuž, víš pro tú fossil, tak som to označil. A kde? Tam. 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 Je? Mám ich kurde tebe, au, au, au. Ona je kurvy bude, ano. Ježiši Krista. Dau. Dau. Maka máš kurde tím z toho velkýho zeleného. Jo, už to kurde, ano. Slova jednu hlavku. Jsem tady zvoně. Udáry. Nitro. Kurva, jak jsem ho nechcem spadl. Já už mám plnou nitro, aha, okej. Hej, tě kryštály jste odozdali? Všetky? No, jeden je pri tej lodi a jeden je padný. Jo, vidím, tady je. Já nejsem další. Tu máš tam. Však tri tam vidím padnuté, to fakt, co jsem nahádzal. Aha, pěkně. To odnesem ja. Tři vidíš a ja mám jeden. Takže to budeme mít. Jeden hodiny. Bacha. Tři hodiny a to ešte tu je. Dobre, tak mám všetky už. Takže jenom posluky a môžeme ísť. No, kde ste? Flares up! Inak je tu pískajúce blbosť nechceme dať? Nechom pískať. Tie baterky, čo sa majú na to rozohnať. No to chceme? Je to. Tam som, tuto hore bol. Ježi, bacha, za tebou tých malých sráčov, rozumiem. Jesus. Trošku som ťa pokrát. Which way? Tuto, chyme. Tu je. Aha. Peci. A to musíme najít ty baterky teda vlastně. No však to většinou pritom někde. Právě, že minule byli docela daleko. Ale zase ta mapa není jako nějaká, nebo jako no, velká je, tamhle posilka. Máte potom plno nitry. Počkej, já si musím doplnit, ale fléry už nemám. No počkej, jenom kvůli flérám si tam vemeš toto snad, ne? A tak aj náboje samozrejme, ale... Ono to ožilo! O, paka, paka, není. To není ono, no. Aha, ja som myslel, aha, okej. Ups. Puč mi, a odi šiel, teraz si skapeme. Jo, no, ty vole. Teraz doplňal, ne? Ja nie. Bakal,
tam mám tam granáty, jo. Bo, ale bro, mu to dost, nebo to byla tvoje C4? Mě dalo, jsem. Je mrtvý. Jaj, on teď bude s náma. Mu to vytlučeme z hlavy, ty pičoviny. To vytlučeme z hlavy. Jako jo. Aja, máš tam, máš tam stíle, aja. Jo. Stefan. Ale tam jsou dvě fosilky. Kekstar. Tady je taky fosilka, no tak to budeme mít taky splněný pomalu, ještě jednu. Máte někdo u sebe jednu? Já mám dvě. Tak no, já mám ti dvě, co jsem zobral teraz. Tak máme splněno. Hej? Okej. Tak poslu. Máme. Spouším. To tady mělo být ještě nějaký materiál, jako který jsem vůbec neviděl, ale... Jo, je tady ještě ten drop s těma... s nábojema? Asi ne. Český pokrát zabral někdo. Remember to share with your teammates. Tak, ale potřebuji to. Remember to share. To jo, to. Tak a vybušej ty vole, ten debil. Pěkně, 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 pěkně. A bouchne, bouchne. Já umím, že konečně zahazuje vlastně tyhle hovna. Padni. Stinky. Už přiletěla ta? Ne, tam je. Lighting! Lighting up! Lighting! A mě už to šílo, to by podle mě nebylo právě, já jsem ho nebyl úplně vůbec. Ale ten elektrický jako to ti nejdu. Ten to robot jí dál, a bude ty kokot. Jo, je právě pak dobré, jo. A uviděl jsem jich zabilo. Tak já jsem jich zabilo. Tak a já. Tak what the fuck, tak se dohodí. No, konečně. Mám 380 nábojů jenom do toho rotačáku. Len. No já mám původně 3000, jenže ono to zase tak velký damage nedává, navíc to má pěkný rozkul, než to roztočím na pol... Au! No tam je, jdeme. Come. Však to je tu hneď. Hurry up. Já si jdem pozrieť videa. A tam se mám dostat zase, ty vole, nevíš, že já mám tu. Aha! Ale tam já mám tam ty plane, nebo je? Tam nahoru, to se pohne. Ne, já nemám... No, tak to je piči, tak jak to musíš provrtat nás tam, protože já nemám to tady. A už nemám nám, ale... Jak ty videa, že jsi tam, všetě. Ok. Videa, doufám, že to jsou zase Daniela 12 minutový videa jedno. Hej, to má nějaké koncepty na one. Na legendy.
Jako mě fakt, že jsem tě sestřelil, ale... To jsem zvědavý, jestli to můžeš... O, dobrý. Pohraj si s kuličkama. Len 5000? What the fuck? Vy jste našli ten pismo? Tak to jsem nevěděl. Hej, já jsem ho našel. Já jsem nevěděl. No dobré, tak idem si dát tu moju postupení na další úroveň, či promocie, či kýho to je Somarino. Promotion. Je. A já dám asi poslední už. Promotion. Hot potato! Perk unlocked. Kvalifikácia na povýšenie? Aha. Mineral štěpor. Na zdraví. Mineral thread. To je vážně dost. Kde za pičovinu, kde to mám vzít? Nějaký fialový materi... What the fuck? Tu je? Tady, no. Co ti je? Co? Co? Že s extrémnymi filtrami. Vole. Hned to tam postni. To by ma nikto nespoznal. Alebo všetci, nie? New perk unlocked. Tak, o ty čo robí? To ja. To dalo, že si zapol hru. Aha. Mě to UI zase předtím ukázalo, že to... Že... Zapla... Shop Titans, ne? No. Ajaj, ozaj, já to mám zapnuto. Kurva, to je ran. Som Mikuláš. Ty kokot. Kolik táto sa stýká? Nemáme dáčeky. Hladkosti pičoviny. Uhle.
Ja počkaj, na mňa sa čaká, aha, vlastne. As always. Bolo jaké? Rounds of skull crushers for me and my chaps. Nejaký Mikuláš došiel. The darkness. Darkness, my friend. Oh yeah. Je prehnutá. Cheers, mate. Som prehnutá. Come on, guys. Oh, we're leaving. Drop sequence initiating. Fasten your seatbelts. A dal si moje. Misiu. Nedal si to. Čistá Vánok, taká misia. Podmietnutý, potešenie. Co ty, čo to je? I'm ready. Drop sequence initiating. For rock and stone! Let me see, Cole. Let's rock and stone! Rock and roll! Ja? Hej, si si nesádol. To dá sadnout, to já nevím. To se dá, no, ono se přiblíží k té sedačce a ono se jakoby se přikrčí, že si sedne, jako kdyby. Že si už pozrela to ig. Ne, ignoruje právě, že. Ale ono se na to pýtá. Já jsem to Co tam tak žve, ty vole? Žve? Rve? To je nějaká čudně vyzerajúca příše, že? Mě teda žve to, ta pumpa. Takhle hnusný, že si je překvapivé. Mu blika chyba. That guy in mission control, he really has a cozy job. Flares up! I look over here! Let there be light! Let's go. Ten nejškodnější. Tam jsou dvě houby. To vem ještě to nebo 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 neb
Tak mám značenou u tebe kousek. Aha. A tady je taky houba. Tak kousek u tebe, tady dole, dole. Já tak nahoře. Fakat, já měl být architekt. Ty jinak, hej, hej, pravda. Že to? Ještě stále můžeš? Jo, no. To nevím. J. Moody, the architect. Vždyť to skoro jak Ted Moody. I'll beat your record this time. Ty moudy tě vzdával, ne Rufus. Rufus on your house. Down the hatch. No, nitri máme plnou prdel. Takže... Můžete strieľať. Great job. No, no, to first pipeline between Pumpjack and refinery established. A dáme další to. Zavolání ty pumpy. Tak zavoláme. Pumpa. Pumpjack requested and is inbound. Tohle gold. Gold digger. Můj to gold digger. Kolko toho je? No. O, Jesus, mám plný. Mám plný mechúr. Vulture treba. Koho? Vulture. Vulture. Oh, close it. Když close, tak je dobře. No. Kdo close, ten jede. Já se říká, kdo maže, ten jede. Tak aj ten. Namazaný. No dobře, všekám. To pri mne. Tam, ale pak ty vole... Teda nevím, no? Secondary objective completed. Bude to pri. Tam máš jede, ale zbíraj. Oh shit, nějak se tu rozmáhá nešvar. Ty vole, no. Ty si to toho obrněného si chcel, aha. Aha, aha. Vydrží docela jako hodně, no. A já už mám nějaký. Já zavolám, ale... Swarm detected. Light him up, miners. Eh? Stand back. Supply pod inbound. A já? Já bych tě potřeboval tady mít udělat spojku na tu pumpu. No počkej. The swarm is upon you. Jo, super. A jak to padalo, jak vrtulník, fakt. Jo, jo, jo. Better than walking.
rychle tě má. Chyba tady těch lupagů je pro boha. Tohle to piče skurvenej. You're almost through the wave, team. Go, go! Go, go! To bylo jaké pozbyde, ne? Netlač na nás. Jo, to je. Ale další druhý. Akorát já nemůžu. Jo! Mane, bolo. Bolo. Je tady někde tu druhý? Kdo to sem vede, ty vole? Musím se Marie podat, lebo a však tady už je to napojený. Kde? Aha, lol. OK. Co robíte pre mňa? Pitočnú robotu. To k tomu tretiemu je treba už, ne? No ale to je kde třetí? Ja čak, to nevidím. Čak tu asi. Krimne, jak som teraz. Ja tu ešte nezavolám, aha. Okay, není zavolený, no. Request accepted. Stand clear. Pump jack inbound. I just love building stuff. Pipe construction here. I'm taking some of the ammo. Come. Jaka diera. Będę dier pozrzeć. Pore diera. One down. More to go. Eskuma dieru. V tejto diere už niekto bol. Hej, tam bielo. Hej! Tam snieží? A ono tady fakt snieží, jo? Co jsi to udělal takhle? To s Mikulášem. Good enough. Kde to už je postavit? Nemáš zlepšo. Děkuji. I just love manual labor. Takže však je to i tvoje myslí. Ty vlastně tohle je tvoje myslí. Tak si. I guess mission control wouldn't know a monkey wrench from a glyphid's arse. Here I go. There I go. Do piče. Klikám na to, abych to stavil. Tak já to stavím za teba. All pipelines and pump jacks built. You're ready to start up. Tak jemu sa nechce postaviť, tak musím ja postaviť. Return to the refinery and start up the pump sequence. Ammo taken. Tak zapínám. Dovaj. Jeeeet, nejaká zima tu je. Dobre, zima. Vievam. To je tvoje, bože, je tvoj kuja, že to je nepriateľ, jak to bylo kúne. Nevidím ani prd. Taky nevidím ani, ho som bylo. What? A mne tam jebe Steve a dostýjová Benzo jebe mu. To mi je zažerou, já nevím, že ho bylo v tisku. This pipeline is fixed, but you need to clear all malfunctions in order for the refinery to run. Pipeline functional again. However, we still have malfunctions in the system. Pipeline's operational again. You're doing fine. Incoming wave. Padám na kurny. Další můžeme. A, ta nevím, ta.
We're halfway through the pump sequence. Liquid Morkite is being refined. Je tello. This pipeline is fixed, but there are more outstanding issues. Opravte mi to. Pipeline repaired, but other pipelines are still malfunctioning. You fixed the problem. Everything is running smoothly again. Docs, get ready. What? Zima zamrazil! Ale že to rozplašil. To nevím, on za tebou chodí, takže jako jestli ho máš u sebe, tak ho máš, ale tím podle mě ti už umřel, že měli hrozně málo životů. Tady je, Oh jeez, nějaký velký kotel. Máme hotovo vlastně, takže já to jdu zavolat, co? Pozor, pozor, jde opresor. Kompresor. Dole, vyletěl. Ježiš, to je jako a fuck. Nevím, trafiť. Ty vole, proč to zabilo ta výška, veď? Jupe. Dole, zhore. What the fuck? Well done. Boha. Cargo rocket is returning to orbit. We're sending in the drop pod to get you out. Hang tight. Taste the pickaxe! Light is up! Yeah! Drop pod departing in T-minus 3 minutes. Ještě nedopadl, ještě dvě... Ne, jo, dopadl. Dopadl, teraz. Po té jedné trubce se tam dostaneš, po té prostřední myslím. Get out.
Tak som to klop. Sa otočí, ty si sral. Like a stone. I've been waiting to get this one. Love it. Not bad. Not bad. This looks nice. Keď si ho uspíš, tak si nebude zálohovať. Musíš nechať zapnutý. Ja už končíme. No ja jo. Koľko? A už je pol noc, tak asi sereme na to.